S nepříjemnou okolností se museli v dnešním zápase s Třincem 0-0 vyrovnat fotbalisté pražské Olympie. Na lavičce druholigového nováčka scházel izraelský trenér Moti Ivanir, který ve středu dostal infarkt. Zasáhlo nás to, poznamenal asistent Oldřich Pařízek, který tým provizorně vedl. Kouč, který měl před lety v izraelské 21. třeba i současného Spartana Tala Benchema, přišel do Olympie v zimní přestávce. Jenže zatímco první jarní zápas na hřišti Žižkova 0-1 Moti Ivanir normálně odkoučoval, proti Třinci už na lavičce nebyl. Bohužel náš trenér dostal ve středu infarkt, vysvětlil důvod jeho absence na tiskové konferenci majitel klubu Angelos Goulis. 53-letému Ivanirovi vypovědělo srdce službu, když sledoval zápas Ligy mistrů Tottenham Juventus 1-2 a podle informací redakce eSport.cz byl ve vážném ohrožení života. Nyní je však už jeho stav stabilizovaný a leží na jednotce intenzivní péče, řešíme to lidsky, v první řadě samozřejmě chceme, aby bylo jeho zdraví v pořádku. Zatím zůstává naším trenérem a mužstvo místo něj povede dosavadní asistent Pařízek. Bohužel je to nepříjemná záležitost, v této sezóně už několikátá, ale bojujeme s tím a budeme bojovat dál, dodal Goulis. Olympia, v jejíž základní sestavě nastoupilo 5 cizinců, byla proti Třinci horším týmem, takže bod za remízu 0-0 nakonec brala všemi 10. Ani hosté však neodjížděli z Prahy zklamání, i když ve druhé půli měli převahu a domácí stoper David Broukal jednou vykopával jejich střelu z brankové čáry. Kdybychom tuto šanci proměnili, asi bychom vyhráli, připustil třinecký kouč Jiří Neček. Ale jako ztrátu to nebereme, soutěž je vyrovnaná, až se Olympia sehraje, bude moct porazit kohokoliv. Všichni se mě ptají, jestli chceme postoupit a já na to říkám, že na nás nikdo netlačí, máme čistou hlavu. Vždycky se to počítá až 5 kol před koncem, tam teprve bude, jak se říká, horko, dodal, a zároveň vyjádřil podporu svému izraelskému kolegovi, Olympii přeji, ať se jí trenér uzdraví, ještě tady něco odvede a pomůže vám, řekl Neček směrem ke Goulisovi s Pařízkem.